是不是多多练三组？Thank you.
Thank you.
avez des jours chez nous. Allora, ma che cosa c'è? Tra l'altro, c'è un'altra cosa.
ボケなんけど、ネタはぶっこい。Většina týmů, který jste sem jezdili, tak jste sem jezdili celých těch 5 let, takže jsme viděli postupně, jak jste zvyšovala kategorie, tak se zvyšovaly samozřejmě i výkony a proto letos, protože už budete přecházet na velký hřiště, tak jsme to
poprvé a naposledy udělají na velké hřiště. A tímto Dunaj Memorial Martina Brejdyše pro vás končí a už před týdnem soutěžně začal ročník 2009 a tento projde stejně tak jako vy. Takže ceny vám bude předávat tak jako každý rok sekretář oddílu FC Písek Jarda Hrdlička. A tatínek Martina Bláha, Martina Piše, Háda Piš, dlouholetý hráč FC Písek. Dny jste nás tady rozebrali v mistráku na České Budějovice. Viktorka Žižkov se turnaje účastnila od ročníku. Na desátém místě se umístil nejvzdálenější účastník, který zde byl již loni, a to je mužstvo MŠK Písudské Nové Město. Thank you.
Na šestém místě FK Dukla Praha. České Budovice, pan Zdeněk Křížek, který ho tímto písku vítám, 63. startu. Takže nejlepším brankářem turnaje se stal brankář Slavie Praha, Jan Šmíd. Střelcem turnaje nejlepším střelcem turnaje tam byl tu Jablonec Michal Černák. Dostává fotbalový míč Porecký od Vítě Ladočkovi a Pavla Vody. Než se dostaneme k nejlepšímu hráčovi, každý rok tady předáváme dvě ceny, které jsou takový speciální, jenom pro zpestření a pro naše, aby jsme mohli rozdělit mezi vás víc hráčů, více cen. Cenu cestovní kanceláře Czech Sport Travel, která pořádá zájezdy na fotbalové utkání, si z Písku odváží hráč Sparty Praha Sebastian Racetti.
cenu ředitele turnaje jsme prvně loni udělovali hráčovi, který na turnaji, protože měl zranění. Já jsem si myslel, že už se tomuhle z tomu vyhnu. Nevyhnu. Je to ještě horší. Já bych poprosil tatínka hráče FC Písek, Tomáše Vlčka z Petra, aby přišel mezi nás sem. Náš hráč, který v současné době bojuje o život. Doufám, že všechno je na nejlepší cestě, jak nám Petr dneska sdělil. V lednu ho překvapila nás všechny taky zákeřná choroba. Takže bojuje a my mu tím přejeme. Pro informaci, Tomáš se stal hlavní postavou veškerých našich plakátů na baneru. To je ten Tomáš, o kterýho jde, proto jsme to udělali takhle, že všude na každém logu se objevila jeho podobizna Maxem Lehockým z loňského roku turnaje. Děkuju. Nejlepší hráč turnaje, kluci, je to strašně těžký z vás někoho vybírat. Já jsem rád, že jsem ředitel, že si to můžu rozhodnout sám, že se s nikým nemusím radit a samozřejmě, že jako každý mám třeba jiný názor, než to jiný. Ale protože váš ročník sleduju sedm let a víte, že je vědět, spousta vás mě zná, znám je jménem. Nejlepší hráč turnaje mýho posledního tady v Písku, Patrik Vyhra, Sparta Praha. Posledního ročníku
posledního ročníku 2003, posledního ročníku memoriálu Martina Pipiše. Já teda jsem na ten ročník, moc se nesmějte, kluci, tamhle bílo, ty hlavně. Jsem byl vzorně připraven, takže máte štěstí, takže na ten broušený pohár máte připravenou, já jsem typoval, přivezl jsem si 3 štítky připravený, docela jsem se trefil a váš jsem přivez, takže si ho tam můžete nalepit. Vítězem 5. ročníku memoriálu Martina Brejkeše, ať se Sparta hraje!